Ahoj, zás to byl další judenská zájme mudra na Slow Games a doufám, že to bude teda jen tak skvělá. Takže jo, let's go. Dva, stýře a doufám, že budu mudr. Už kdybyste neviděli, tak za kamerou. Jsem detektiv. Jej, jsem detektiv, jsem tu mapě. Okej, tady jsem mám taky tu map. Pohle z dva coiny. To už znáte z videa od gamea, doufám, že... Z mýho bodu to bude úplně jiný. Počívám skin, čím kocela. Požívat nějakou sady bug. To je divně. To má jako divně, s tím tady dávno. Nevím, kde je vrah, takže... Jsem detektiv, jo. Kdybyte mu doč pojíst, tak by to bylo vlastně. Že by to bylo zase kýst. Ne, já se ho napodíval, nebo pak se ho podí mě. I detektiv je metodaj. Takže jo. Tom, to je. Už je to. To byl on, že jo? A já jsem ho řekl co? Ne, no se zpět někdy. Ne. Je to ne. Až já jsem si tady, že? Tady. S tím rukem. Což je tady a... Je to jiný, ne? Bej týpek. Má kolonu. Bej týpek. Nebo to ono tady, že? Myslím, že... Asi samo se jít. Bej týpek, jo? Jo, už jim to myslíš. Tady to není. A takhle. Ještě jsou všichni. Jo, tamhle ten, tady ten se byl hejzl. No. Nyní jsem nabil kůlnu. Ale. Čím jaký to je. A šeď, jo? Zvítel. To tam bílej. Zvítel, to tam bílej. Veře, on to minul. Ne. On to minul. Oh, jeme tady, jeme tady, jíboje. To je všechno. Jo, tak to byl ten Steve. Tak Steve to byl, ok. Tak minul je zabil, tak to je ten hajzl. Když se to vidí, ne, kdo je zabil, tak doufám, že měl bych šel do komentářů, kdo je zabil. Víš tak, kdo je zabil. Vidíš, že to má zespoň jak... Že kde jsou? Jo, já už jen jsou. Nemůžu. Ne, oni to mě hlají. Že ne. To by není. To by zabili jak... Jo, vlastně. Ne, pojď. Pojď. Je zabil jsem. Ale víš, že já se mu dojde to těžký, jo? To je můžer. Kvůli. Váži. Ty máš tu? Tady zjelc. Či jo, tady zase. Tak je, jdi. Tak, no. Já se tady vidíš meč, že? Vy to co vidíš, co? Babička. Utíkej, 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 utík
Počkej. My se vyhráli. A jo, když upíjde ten čas, tak se vyhráli, a on pohrál. On pohrál. To je milá smůla, až jsi musel pohrát. Hej. Jak zvětšení, to. Doufám, že já nebudu modu, protože já za to můžu, no trochu to umím, ale když mě tady neuvidí, tak kečku. A už si to taky notypla, že hej, that's not so fast. Takže nesevěl, kámo. To jsou takový lidi, oni si myslí, oni mají skočit s tom, ale mají skákat, tak, exotizovaný ty. Já jsem ten kocat, co to čekal, že ten kocat se umí parkour, no vlastně, co to bude taky, nějakou, tak, to je to. Jo, to speed, víme, ty kocat, speed boost, to je jako, Okay. Už to taky nemá tady toho pámo. Něco to bylo. Víš, že ty body si něco kupujou. Takže já mám kolik? Za 5 coinů. Co si? Patikaj. You must. Jasně. Zvolt. Ty what? Jem v... Budu back. Zvolt. A je budu. Co už takový sám. Ale vždycky někteří to je v tom, někteří ne. Že... Já mu to nejde. Říkal co, to je tyka. Oho, shit. Děkuji. Já se mu bude jich jako pojít. Ale tak to, jasně, takže to je nějaká když se dělalo vždycky dříví. Ale to je tady pěkně, tady to jsou ty hodiny. Vždycky, že... Ano, to je mod a to je... co byl to, to je detektiv. A taky dříví vypadalo, jo? Ale taky to bylo dobře. A co jim nejde, to já mám meč. Hodím to po ní. Že má to naše meč, má to má. Jo, má to meč, který může hodit, kdykoliv. Musíme mu štěstí. Já. Ten, který se vůbec nejíbe, že jo. Spomněl poprvé, výborně. To jsem chtěl, aby jsem spomněl. Já si říkám, buď to přeskočím, anebo prostě u toho zemí, no, jsem skákal nějak tam až, jo. Takže... Tam se myslím, že skáče nahoru. Ale musím jít do něho zběh, ne, aby jsem to zkusil. Ale jak je to těžký, tak je to prostě těžké. A když se jako vidí, tak ty prostě si zaskáčete. Je to, že to on dá, já ne. Já musím na to i zapoznat ten aut. Já ho nechám jít. Tak. Když já slyšu, tak jako minimálně. Jo, já jsem teďka potřebuji dostat sem, držet.
na to nejšel. Vždycky jsem spadnul tady, u tejto. Vždycky u tejto. A vždycky jsem musel běžet tady. A on to taky nedal, já to znám. Okay, there is solution to. Hop. Nechce se naskákat. Když se nám tudy a pak stojící jsem na hardpáku. Myslím, že to tak je, ale... Mezi nimi to škodí. Ne, přijí, kolik to je v to? 4. Že jsme tu jenom my. Jsme tu jenom my. Nevím, proč tu všichni nefnuli. Asi ban, nevím. To asi ban bude. Ale zase se napojili, nevím, o toho penta, ale to jsou zase jiný, aby ta fungovala, aby to je všichni. Musím skočit. O ten to nebude, víte? Tam, tam je. Skočit. To je... Vždycky spolu tady to, nebo spolu to tam máš. To je taková škoda. To je mi si domů já nezájem. Já se to sem nepustil, ne? Ono, když tu bude, nevím, myslím, že... To je 16? Takže s tím ale. Ale co se mi cituje? Když jsem to hrál, celkem, tak jsem vyjel tak asi 7. 7krát. A okej. Okay. Je už, když jich je 16, tak už se to nejlepší nová skin. To. No, já jsem dřevo. Já jsem ho skovat Goemovi, že? Nevím, co to bylo, myslím, že to bylo Galerie? Nevím, nějaká mapa to byla. Teď je mapa Western. Jo. To se můžete vybrat jako co teda, tohle je Paramo 2, potom je Paramo 1 a potom je to... A teď jsem Innocent. Výborně, a víte, a to jsem chtěl, aby jsem byl Innocent. Okay. Ještě šu Paramo. Okej, okay, tady někde? Vlastně nic je. Já kápě mám. Tady a tu. On dva. Pává tam. Teď začal. Že jdu bude zbíjet. Já už mám teď strach. Kde je to a kde je vách a kdo není vách a já jenom tu jenom. Co já jenom tu je. Kdyby můj být někde nahoře, tady, no mě tady. Já si myslím. Zajímavý, pár můj zubry. Ale určitě se ho tady vyzná. Ha. Další. Víte, a to jsou ty legendy, jo. Tam neumím, tam se neumím skrávat. Tady už něco bude, ale nemůže. Určitě, tady by něco mohlo být. Je tady jiný detektiv. Ty důvodu, že jsou dneska, ne? To je. Pět goldů. Ale vždycky to bude hned, no. Jsi tady. Já řekl, že se bude tam a no, bum, zde, no. Jak máme to? Nebo se to čím? Ty to je ženská, je taková čím. Ten kompas. Ne, jestli se ten kompas jako sklonoval.
Ale obě to není vítné, tak. Ne. Nejvíš, a to se zabýší s tím, že co může fungovat, když každý o to odpůjde. Ok, co ještě já zatím. Čus. Tomorrow.